Reprezentační akce byly kvůli koronaviru zrušené, soutěže v zámoří jsou posunuté. Hráči reprezentační dvacítky ale dostali šanci připravovat se v Litoměřicích v rámci svazového projektu Dukla. Na pondělním tréninku makalo 12 hráčů širšího kádru juniorské reprezentace. Vzhledem k tomu, že prostě reprezentační akce nejsou, tak v současné době, což dneska vy uvidíte, prostě je tady reprezentační trenér Karel Mejnek, jakoby hlavní trenér, David Bruch, který vlastně trénoval Litoměřice, zároveň mu dělá asistenta, a Míra Přerost, který je vlastně zároveň sportovní manažer, zároveň trenér devatenáctky, tak jsou tady všichni, dneska tady dokonce i šéf trenér reprezentace Filip Pešán. No a je to o tom, že jsme se prostě rozhodli, že ty kluci, kteří tady zůstali v Čechách a jsou v té širší nominaci dvacítky, tak se budou soustředěvat tady v Litoměřicích z důvodu zaprvé, aby měli kde trénovat, aby prostě byli vedení, aby ty trenéři měli pod kontrolou, že což se nám samozřejmě v těch předešlých sezónách nedařilo, protože se rozprchli po celém světě, tak teď si myslím, že pro ty kluky to bude velký přínos a velký plus, protože budou právě pod vedením těch reprezentačních trenérů. Z dvacítky je tady hromada hráčů, tady je, já nevím, tady Krutil, je tady Mlčák, máme tady Kofra, je tady širší výběr, potom jsou tady kluci, kteří jsou širší výběru, Hašek a spol. Já nechci na někoho zapomenout, ale těch hráčů je momentálně 12 tady. A přijít mohou i další hráči, situace v zámoří je dál nejasná. S mladými se počítá i pro zápasy šance ligy. Jsem rád, že tady ty kluci jakoby hrát budou, že se to místo pro ně vytvoří. A samozřejmě budeme pro ty kluky, tak jak jsme poznali v trojutkání se Slovenskem, tak jak jsme poznali z nějakého video scoutingu a nějakého video mappingu jsme poznali před sezónou, ještě před samotnýma sezónama, tak se budeme snažit usazovat do rolí, které by nám mohly plnit pak na, doufám, mistrovství světa. Tak to je super, tak já jako mladý, tak já jsem rád za každou minutu na ledě, takže pro mě to je jedině dobře, když tady je Karel Mlejnek, David Bruch, takže oni mě mají furt na očích, takže mám, nechci říct větší šanci se porvat o to místo na těch dvacítkách, ale určitě můžu se to pokazit, ale můžu se to také jakoby tu reputaci u nich zlepšit. Máme ambici se o ty hráče starat a potřeba, aby hráli. To znamená, pokud to bude jenom trochu možný a ty kluby jim dají souhlas, tak ty hráči tady nastoupí, rozehrajou soutěž. Už v minulém týdnu byly dvě přípravné utkání. Michal Krutil, Dan Poizel, Honza Mlčák nastoupili. V útoku nastoupil Filip Kofr, nastoupil Ondra Pšenička, takže ano, ten prostor je připravený a ještě pracujeme na třech jménech a ten prostor samozřejmě na to hraní bude připravený. Litoměřice tak aktuálně nabírají na důležitosti. Pro některé hráče to může být i jediné místo, kde si zahrají před mistrovstvím světa juniorů. No, bohužel si myslím, že existuje varianta, že by se přímo hrálo až mistrovství světa, protože ty hygienické opatření jsou natolik přísný, že když prostě se neotevřou možnosti pro mezinárodní turnaj, tak nic jiného než přímo mistrovství si to nezbyde. Takže zprávy z IHF máme velmi kuse, oni sami řeší hlavně mistrovství světa, řeší se olympiáda, řeší se NHL samozřejmě. Takže těch věcí je dost a bude záležet na momentální situaci, jestli se otevřou hranice. My se snažíme pracovat s reprezentanty v klubech v rámci reprezentačních buněk a v rámci Litoměřic a aspoň takhle nějak chceme přečkat dobu, než se otevřou hranice. Když jsem se dozvěděl, že sezóna začne 4. prosince, tak prvně jsem mluvil s Pardubicemi, ale tam jsme se nějak nedohodli, tak moje druhá možnost, jakoby jediná, byla Litoměřice, takže já jsem sem hned, jak byla ta koronavirová aféra, tak jsem sem hned po té 14-denní karanténě jel a zatím jsem tady týden a nemůžu se na nic stěžovat, je tady superový zázemí, jídlo super, a jsme tady ubytovaný, nemůžu se na nic stěžovat, super. Obránce Michal Krutil už v Litoměřicích hrál, prostředí zná dokonale. Příležitost znovu si ve stadionu zatrénovat a zahrát bral okamžitě. Je to celkem i motivující, protože když vidím, jak nás všichni koukají, tak samozřejmě všichni se snažíme a samozřejmě hrajeme o místa v repre, takže je to i docela náročný při trénincích, není to jen jako, že na nás dozorujou, aby jsme dělali všechno pořádně, je tam i určitá motivace, aby jsme mezi sebou měli nějakou rivalitu, protože bereme se o místa jak tady, protože tady je velký nátlak jak z repre, tak ze starších hráčů a taky na samou reprezentaci, takže jo, je to tu
podle mě úplně nejlepší, co je momentálně dostupný. V Litoměřicích zároveň chtějí dokonale ochránit hráče a jejich zdraví. Klub tak musel rušit spoustu akcí. Udělali jsme toho moc. Udělali jsme zásadní věci v tom, že jsme bohužel museli zrušit spousty soustředění dětí, spousty soustředění organizací, které se měly přijet, jak českých, tak zahraničních. A v současné době je to tak, že se snažíme, aby ty hráči, kteří jsou tady ty mladí, tak bydleli na pokojích po jednom. To je jedna věc. Druhá věc je to, že ty starší hráči, který jsme samozřejmě k ním nasmlouvali a jsou tady, tak ty samozřejmě jsou ve svých bytech, jsou se svýma rodinama a to pravidlo je jednoduché. Prostě v současné době, pokud se hráčovi není dobře, no tak hráč prostě informuje tady naše vedení nebo kluky, který se o ten tým starají a probíhá to tím způsobem, že prostě si je naprosto izolujeme od těch hráčů, který nemají absolutně žádný problém. Hráči si podmínky i tréninky chválí a brzy se možná v Litoměřicích objeví i hokejisté reprezentační osmnáctky. Tak my jsme vděční, že vůbec ten projekt Litoměřice funguje, protože sami vidíte, že tady je koncentrace hráčů pro potenciální dvacítky veliká. Ještě se uvažuje o tom, že by se už mohlo pracovat i s mladšíma hráčima. Doufám, že když nevykopnou kempy a když se neotevře mezinárodní scéna, tak si myslím, že se tady udělá další velký kemp celý dvacítky a možná se budeme směřovat i osmnáctku, protože ten program tady je výborný a využijeme Litoměřice na plný úvazek, když to tak nazvu. Všichni věří, že se sezóna rozběhne a kluby zvládnou ufinancovat i testy na koronavirus, které v sezóně budou nutné a povinné. V současné době poslední taková informace, která je, protože zároveň jsem teda členem výkonného výboru, tak jsme se dohadovali o tom, že před soutěží každý profesionální tým prostě bude muset projít tím testem a budeme vidět prostě, jak na tom vůbec ten český hokej momentálně je, když otestujeme vlastně celou extraligu a šance ligu.